Druhý. Válka 30 letá byla pak ukončena mírem Vestfálským roku 16. v roku 1648. v Münsteru a Osnabriku, kterým urovnány byly dlouholeté náboženské. Aliam Aquitani, Tertiam, Qui et Sorum Lingua Certe, A na druhou plus 2 a B plus B na druhou. Dávajte pozor tam vzadu. Proč pak stojíš za dveřmi tam? Pane profesore, nám jsou špatné hodiny a zrovna máme matematiku. Pana profesora kleče. Pozdě, ale přece. Tak bude to? Co mám s vámi dělat? Taková snadná věc. To pak nesvedete ani trojčlenku? Kasane, nevyrušujte! Kolikrát to mám opakovat? To je profesor Kleč, ten je nervózní, ale znamenitý učitel.